Hele, Nere, mám na tebe takovou prosbu. Ano. Teďka na tebe čekám na jedný minihře, tak se na mě napoj. Clone yourself. Ty vole, nechceš rovnou zaspívat Justina Biebera? Promiň, ale ne, jdu tam. Nic nedělej, nic, jenom stůj. My mama don't like you and she likes everyone. Oh baby, you should go and love yourself. Čau. Čau. Čau, tady jsi neček. Čau, já jsem se neček 11. Ty vole, teď jsem si všiml, že jsou vzadu gauče. A jo. No, koukám tady na tu minihru a hnedka jako úvodní obrázek je, že můžeš z těch klonů napsat něco. Takže bychom mohli napsat svoje jméno třeba. A jak to funguje, jako co na klonu jedničkou? No jasně, prostě dáš si jedničku a prostě jdeš a klonuješ se, víš co? Wow! Proč jsi to úplně hotový, že jsi naklonoval? No ale hlavně ono se mi líbí, jak to držíš v ruce sama sebe a pak se naklonuješ tak. No, držíš v ruce sama sebe. Jo, jasný, tady máš gumu a můžeš to vygumovat. Ale nemůžu gumovat tebe. Vygumuj se, na trojce a gumuj. Jo, eraser, tak jdem na to. 3, 2, 1, start Reno. No, ještě nezačal, ale to nevadí. A musíš celý tvoje Robloxový jméno, jo? Nejenom Nero. Aha, já jsem dělal jako Nero. No, já dám jenom Ryder, ale ty... Vy to tu kamo nevejde, ty vogo, já mám malo prostoru. Jo, vejde. No, to chci vidět. Tak já se jdu podepsat. 3, 2, 1, jedu. 1, 2, 3, 4, 5. Já doufám, že to bude vypadat dobře teda. Tak. Hustý, hustiárna. Tady to se mi už moc nelíbí. Tak a teďka budu muset jít jasně, šikmo. Budu tady muset trošku ogumovat, teďka zase přidat. No, já mám teprve R-ko. Aha, já už mám NE. To bude vypadat určitě strašně, že jo, přiznej se. Ne, právě že ne, právě že naopak ne. Právě že naopak ne, takže to bude bombově. To úplně jediné jedničku to mám. Krásný. Ty tam dáváš strašně moc těch panáčků, jak tam dává málo právě. Počkat, proč jich nemůžu dát víc? To už nejde dále pokládat, jo? No, udělal RI a nejde mi nic. Počkej, já se restartuju. Můžeš mi vysvětlit, proč mám zničil nic z baseballku? Já už taky nemůžu, já už jsem na mizině, chápeš to? No tak to teda vypadá hrozně, Nery. Já se můžu zvětšit. Zrychlit, no to jsi moc nezvětšil. Já jsem se zmenšil, no promiň. No, moje tělo se rozpadlo. No koukám, jak kamo slajduju. Ty krávo. Ty krávo. Pustý čum, to jsou mají to. Ty krávo. Čum na ty moje malý umpalumpy. Jak běží za mnou, ty rostomilí. Oni za tebou běhají. Jo, čum. Sorry, nevidím. No a teď mě jako zajímá, jak to vyřeším. Protože my nemůžeme klonovat. No počkat, co když vymažu tady toho. Tak, a teď můžu. A to je limit! To je to limit. Ka. Prostě nejde. No tím pádem to budu muset udělat menší, že jo? Takže jdu na to. Teďka půjdu do strany. Teďka dolů. Teď sem. Co děláš tady, obře? Zmiz? Tady tě zašlápnu, ty mravence. Já udělám i malý Dčko. Proč jsi proměnil na mě? Já jsem prostě zmáčkl nějakou klávesu a nedal jsem se teleportovat ze sebe na tebe. No, zmizel mi tady ten pandulák, že jo, protože jsem ho dal pryč. A ještě poslední R-ko musím udělat. Za chvilku to budu mít. Aha, takže já jsem se... jsem tu skříp. Ne, mě došli, písmenka. Já musím mazat, tak já vymažu tady toho. To je prosím tě. To je Ryder, ale musím mazat. Tak mazej. No mažu, to je zbytečný ty, zbytečný figurky musím pomazat. Tak a teďka by mi to mohlo vystačit. Jako nevypadá to nejlíp, ale dá se to přečíst. Fakt jsem rád, že ses proměnil na mě a teď si tady děláš čáru. Já tě nevidím nikde. No já jsem odjel totiž do dálky úplně. Jo, vidím tě, ty jsi úplně malý ten bro. Jo, no tak teďka už, já jsem se úplně rozplynul. Já vidím jméno, jenom tvoje jak chodí. Ne, vidím tě, jsi úplně malý drobek. Jo, už dobrý, a teď čum. Ty mizíš. No jasný, už jsem zmizel a já nevím jak to, jo, takhle se můžu oddálit. Co jako děláš? Ani nejde chodit, sakra, můžu skákat. Tak se zvěď se, já se chci podívat tady, že jo. Oh, jo, tady nejde sprint dát. Nějaký náledí nebo co to je, aha. Taky ti zmizel sprint? Jo, a běžím úplně pomalinko jak pokakanej. No ale mě zajímá jako co tady bude teďka. To je jako odpočet nějaký, to je jako vážně mám skákat 240 bloků. Jo, já skočil dolů. Ty jsi spadl? Jo, protože mi to běželo strašně pomalinku. Jestli chce skákat 200 bloků. Jo, chce. Jestli spadnu těsně před koncem, tak se naštvu. Ty asi neskáčeš, co? No já tam běžím, ale pomalinku. Kámo, proč jsem čím dál tím víc nervóznější, když se to přibližu? A ty bloky jsou neviditelný, oni mizí. Vím, že jsi úplně daleko už. No já začínám mít strach. Ty bloky mizí! Kam já spadnu za chvíli, co já mám dělat? Prosím. Ne! Jo, já jsem že tady jedeš, srdíčko. Co nevypadá ani jako srdíčko, co to je za jabko uhnilý, hnusný. Pojď, musíme to dát. Tak jako...
Jestli na to máš odvahu. Ale chápeš, že ten sprint tady zmizí, to je prostě blbost. No je, právě. Dobrý, já budu prostě jenom skákat. To se nemůže pokazit. No nefunguje ani zvětšení na tom. Tady nefunguje nic, no. Ne, no. Jenom klonování. Já jsem spadl, nevím jak, spadl jsem. Jo, mě něco odpálilo. Sprint. To je strašně zajímavá cesta. Taková rovná. No, která nekončí. Končí za 250 bloků. Ty debile, ale 250 bloků je 250 bloků. No jasný, ale tak ty to dokážeš, víš jak. No a jak to mám dokázat, když postupně mizí? Ne, jenom prostě skákej. Kam jsem na 170C a už prostě skoro nevidím. Když měl brejle, tak by to bylo vypadalo jinak, ale tak jako... Držím ti palce. Nemám brejle, no. To bych potřeboval ale brejle, který by mi odhalili ty bloky. Hm. Proč jsou skleněný? Dobrý, já už zase nevidím. Mám strach. Čeho? Že se nic nevyrovná. Že spadnu. Písnička. Prosím. Víte, že budu prosit, že se smiluje Bůh? Možná jo, protože ten je jako na blízku. Já nevím ani na jakém bloku jsem, tady už se ani nepíšou čísla. Já mám klidně své číslo, co chceš. Nechci tvoje číslo, já chci číslo 1 a vědět, že už jsem to dokončil. Jasný. No nevím, jestli to je jasný. Jak já tě podporuji, že jo, psychická podpora. Tak ale kde jsem? Tady už prostě ani nejsou bloky, já nevím po čem jdu ani už. To si děláš srandu, já se mám dostat až tam? To jak mám zvládnout? Je to už kousek, jo? No, jako docela, ale... To je nemožný. Nic není nemožný. Já nechám, pokud by se to chtělo dělat. Počkat, teď já to dělám. A jestli teďka spadnu, tak už to vzdávám a... Já fakt nic nevidím. Ne! Ještě mi to vyhodilo. Tak co, jak to jde? Jo, poslední blok, těsně. Ten úplně přímo poslední blok mě zradil. Jako, že se propadl, nebo? No ne, spadl jsem. Okay. Já jsem se ho dotkl pupkem, že jo? Jo, takhle. A spadl jsem dolů. Ale nevím, co by to udělalo, asi nic. Jako zajímalo mě, že je na konci, ale co se nedozvíme. Nevím, jestli jdu hrát asi tady s koulema. Pojď dolů. No nevidím tě nikdy, jo, tamhle seš. Pojď. No, to je lampička. Hej, jak to, že jsi ještě... takhle. No jasný. Hustý. Krávo, jak to, jak za malých let. Počkej, dělám to já, nebo ne? Děláš, já taky. No, ale to druhý, jestli dělám já. To dělám já? No počkat, kdo dělá co? No já dělám sebe. What the fuck? No takže to dělám já, tak co lžeš? Teďka ty dej esko. No jasný. Teď já. Tak proč to neřek, proto jsem se tě ptal, ne? Jo, takhle. Já si můžu hrát i sám. Víš co, já se budu rozhoupat. Já jdu nahoru. Aha. Tady je totiž milion mojich klonů a ty já potřebuju vymazat. Tak, mažu. No, všechno jsem asi nevymazal, ale chci se zvětšit. Ne zmenšit, zvětšit, tak. No. Ale počkat, vlastně když se zmenším, tak tím pádem by to mohlo vypadat líp. Ale to se dělá blbě. Lepší bude, když se zvětším. Úplně totálního obraza sebe udělám. Počkat, to mě nenapadlo. Ne, ono když na to vstoupíš, tak se i zmenšíš. Oh, počkat, ono se dá nějak vyskočit tady, jo. Jo, můžu skočit na svýho klona. Pécka. Můžu ji naklonovat, jo, vidím. Já se klonuju do vzduchu. Klonuju se do vzduchu. Ještě. Pojď, až do vesmíru. Ty kokos. Tvůj. Hele. Já jsem se vyklonoval do vzduchu. Vidím ten stožár. Udělej to taky. Já skáču ten parkour. Cože? No že skáču ten parkour. Jaký parkour? No ty bloky 226 jsem teďka. Tak to si děláš srandu, ne? Počkej, já to... A co já tady ve vesmíru? Já jsem se šel zabít. Já jsem se ale zvětšil ještě. No to musíš, ale nevím, jestli mi doženeš. Pohodička. No jako už jedu! Jako blížíš se. Prej, už jedu! Jsem na cestě. Ty se to zkusil přelít. Pro mě to trochu vyskočil, ale jsem tu. Já už nemůžu, já mám bloky dole, teda ne bloky, kámoše. Jo, dělali z nich bloky. Ježíš, takže jsme udělali dva velký stožáry. Jo. Uíí. Ty krávo, husí. No, já padám. Já vidím, že za plandáš. No neplandám, padám. Teda to plachtíš. Fakt mě mrzí to, že jsem na konci spadl. Zbýval jen prostě jeden blok. Tak jdem skákat, jo. Jo. Takže po tom velkém boji jsem nakonec na konci. Co tam je na konci? Na konci je blok.
Aha, a žádná truhla nebo něco? Proč by tady sakra byla truhla? Jako nějaký poklad, jo, odměna nebo něco. No, odměna je to, že dostaneš badge. Aha, odznak, takže prostě. Dostaneš prostě odznak. Takže jediný můj flex teďka je, že jsem to dokončil a mám za to odměnu.